Jmenuji se Jindřich Krejčí, je mi 51 let. Narodil jsem se a žiji v Líbeznicích u Prahy, což je vesnice 10 kilometrů. Mám ženu, 3 děti a jsem hledač. Kdo o tom nic neví? Pro mě to je relaxační záležitost. Člověk si tam vyčistí hlavu, soustředím se prostě na to hledání, zároveň si představuji, že jsem Indiana Jones a že určitě najdu něco, co mě to příšerně proslaví, anebo co změní celou historii této země, protože já jsem to našel. Zrovna tohle, to je nález Xterou, to je zlatý prsten, který visel na železném řetízku a to železo vlastně vyplnilo ten prsten. S Mindlabem a hledám s novinkou od Mindlabu s Manticorou. Tak mám jenom jednu ruku, takže mně se líbí, že je lehká. Bylo to vlastně, měl jsem nehodu na motorce, bylo to myslím si v roce 2006. Po nehodě mi zůstala ochrnutá vlastně čtvrtka těla, to znamená bez pohybu takhle, včetně ruky. Hrál jsem tenis, hrál jsem squash, hrál jsem jako ping-pong a vlastně nemohl jsem se věnovat těmhletěm sportovním aktivitám. Říkal jsem si, a teď konečně bych shodou okolností jsem viděl, myslím, nějaký dokument i v televizi. Někde jsem zahlídl někoho s detektorem, tak si říkám, tak teď tomuhle se můžu věnovat bez nějakého omezení, zkusím to. Mám kamaráda, který se snaží neustále najít německý tank nebo co hledat v lese. Vzal jsem si boty s kovou špičkou, takže každý krok nám to píplo, vykopali jsme asi 50 děr. Takže chybama se člověk učí. Nějaké zkušenosti s hledáním? Vůbec. Ne. Dobře, takže zkusíme Vanquish 540. Pak vlastně jsem se stal, hledal jsem několik let, pak mě Marek vlastně jakoby přemluvil, abych se stal dealerem, že když s tím chodím, mám to každý den v ruce, že bych to mohl i prodávat. Tak vlastně tato práce mi dává, musíš s tím hejbat. Když nehejbeš, nepípá to. Jo, musíš furt hejbat. Teď si to zkusej. Furt hejbat, rychlejc. No, a je to tvoje. Dostal jsem se do nového prostředí, poznal jsem nové lidi, mám nový kamarády, protože těch kamarádů je tykon taky míň, protože... No, já jsem se k tomu dostala přes mýho tátu, protože můj táta hledá detektorem kovu a vlastně mě to nějak chytlo a začala jsem hledat taky a právě jako díky mému tátovi jsme se k tomu dostali a vlastně seznámili teda. Hledali jsme na Libici vedle sebe a ona vlezla přede mě a zablokovala mě. Tak jsem jí řekl, ať jde uhne a že na ní sedí moucha. Jednou spolu hledat a bylo to. Tak to bylo. No, ale nejdřív to bylo s tou mouchou. We decided in 2010 to start large project of non-destructive research of the area. And we started to cooperate with a group of the metadetectorists, and Jindra was member or was the leading person in this club who cooperated with us for 10 years. We are now in the National Museum in the permanent exhibition dedicated to the Czech history. About 70% of nowadays exhibition were originally found in Libice during the survey that we did with the pilot and his friends. The number 34 is the coin that has been found by pilots. The most impressive moment for me was when I saw the passion for the finding. That it's not about having these things, it's for them to find something and to show it to friends. Že pro mě je třeba jako důležitý, že sám najdu třeba věc, kterou měl někdo naposledy před 2000 lety v ruce. A já jsem po těch 2000 letech první, kdo se toho mohl dotknout. A já po 2000 letech to vemu do ruky a po 2000 letech znova vyndám na světlo. Tohle to mě na tom baví.
With all of the interesting and exciting history that we have here in Europe, I think for us as a brand, it's important for us to continue to push the boundaries with technology and enable people to go off and discover that rich history and to share that history with the larger community. People, I think, love us because we allow them to keep reinventing their hobby and going again, again, and again. It changes people's lives in the coming together. You know, they get to meet people that they've never met with. I think it's that sort of sense of purpose, sense of being, sense of community. We change lives by bringing people together. Díky hledání jsem získal skvělou ženu, skvělé děti, hromadu nálezů, nové kamarády. Když se stanete detektorářem, změní vám to život.